Vítejte u mého improvizovaného videa, jak používat natahovák ložisek. Máme tady kartr, který je sesazený k sobě, no a protože natahujeme levou polovinu na pravou, tak se nám vnitřní kroužek ložiska vlastně opírá přes kuličky o ten vnější, jo, pne to, jo, takže po dotažení se nedá úplně tak jakoby zlehka točit klikou, jo, protože nejsou v ose dráhy ty kuličky, takže je potřeba ten vnitřní kroužek dotlačit do pozice. K tomu nám slouží ten natahovák. První, co si teda jako vyzkoušíme, protože různě ty klikovky dostávají, jo, ty závity dostávají, jak se říká, na prdel, tak první, co jak si vyzkoušíme, jak nám jde nasadit ten natahovák na ten závit, jo, prostě, aby jsme věděli, jak to tam bude pěkně pasovat, jo. Tady je vidět, že je to přesné, jo, pěkně nám to tam sedí, jo. Nemusíme to dorvávat, jo, stačí to prostě natáhnout našroubovat na ten závit, jo, a aby to tam bylo celé, jinak není potřeba to tam nějak rvát, jo. Takže to jsme si vyzkoušeli. No a nasadíme si natahovák. Ten je zevnitř na jedné straně vysoustružený, je tam udělané osazení, aby si to pěkně nalezlo na osazení, co je tady na tom klikovém čepu, jo, aby to tam nikde nevázlo. Jo, takže mám tady sice už bufero, ale vnější průměr tak akorát vychází, že to tam nijak nenatahuju. Takže nasadíme si trubku, nasadíme ten natahovák, našroubujeme na hřídel. Tak. No a dotáhneme si matku. Já už jsem to teda jednou dotahoval, takže nebudu to přetahovat dál, jenom to ukážu názorně. Nasadím klíč, jo, prostě a potáhnu si kousek tou matkou, jo, po tom závitu. Stačí opravdu kousek, jo, aby se nám uvolnil ten kroužek. No a to je v podstatě vše, jo, klikovku si pak můžeme vyzkoušet, jo, jak nám potom jde krásně volně. Tak, odšroubuju, vytáhnu. Tak, no a protože se občas stane, že někdy to zůstane na půli cesty, to ložisko, jo, že se nepodaří ten kartr sesadit, jo, tak zase, jo, není problém, prostě si to tam jenom našroubuju, jo, bude to prostě jenom na té pozici tady vejš, jo, a pomalinku pěkně dotlačím to ložisko na své místo, jo, zároveň si pěkně usazuju kartr a zvolna dotahuju, jo, až to prostě sedne. Jo, žádná divočina, netřeba to rasovat, jo, jak se říká, ruky by neměly být rychlejší než hlava. Tak a protože ve výjimečných případech se stává, že se nepodaří nasadit klikovku do pravého kartru na první dobrou, tak v tom případě tady máme ještě dvě záchranné šroubovice. Je to ve dvou rozměrech, M5 je pro originální klikovky a M6 je pro klikovky z Motomaxu. Ti už mají M6 zajišťovací šroubek rotoru. Takže tady už máme kliku Motomax, takže vezmeme M6, zase si přiložím trubku, našroubuju si šroubovicu pěkně do klikovky. Nemusím to dotahovat zase úplně na krev, jo, to stačí jenom tak jako našroubovat, jakože dokonce co to jde volně, jo. Zase dotáhnu si matici, jo. Tady si to přichytím jedním klíčem a tady pomalinku dotahuju a nasouvám to ložisko na kliku. Nic to není, je to jednoduché, jo. Je to lepší, než to zase
zase dostávat ven to ložisko a dělat s tím všelijaký opičárny. Prostě dokud je teplý, jo, tak je to sice trošku pomalejší, ale nakonec ho tam dostaneme, jo, v celku cestou jak se říká, nejmenšího odporu. No. Takže to je asi tak všechno. Tak děkuji za pozornost.